jsem tady s Edou, prostě běž. Eda rozběhal tisíce holek a kluků, žen a mužů. Jsem tady jako doprovod. Moc lidí tady z těch vyznamenávaných neznám. Jediný, koho znám, je Deníček moderního fotra, to fakt čtu. A jinak od syna znám ty youtubery, jsem tam přijde, tati, na to se musíš podívat. To je Ment, to je Kovy, to je Jirka Král, ale ty osobně neznám. Jsem tady za kmeta.